Zvláštností rezortu Hodkovičky je to, že se zapojuje do různých zajímavých projektů. Jedním z nich je projekt Golf bez bariér, v rámci kterého na zdejším rezortu trénují golf tělesně postižení golfisti. Nacházíme se v Hodkovičkách, v místním rezortu, kde handicapovaní mají optimální podmínky, protože Hodkovičky jsou součástí projektu Golf bez bariér, což je stěžejní projekt České golfové asociace handicapovaných. A myslím si, že ukázkový příklad toho, jak nastavit podmínky pro hráče s tělesným a zdravotním postižením, můžete najít právě tady. Hodkovičky je tréninkové centrum handicapovaných golfistů a zároveň partnerským hřištěm, takže široké spektrum nabídky tréninkových možností, herních možností pro všechny hráče České golfové asociace handicapovaných. Trénink všech hráčů je specificky rozdělen na dvě kategorie. Jsou to hráči sedící, tedy používají speciální vertikalizační vozík Paragolfer. A pak to jsou hráči ostatní s amputacemi a s jinými druhy postižení. Nicméně ten přístup k nim je zcela individuální z hlediska jejich postižení. Tady nám trénují dva trenéři handygolfu, Renata Brýdlová a Ota Mareš, kteří dokáží skvěle pracovat právě s dispozicemi jednotlivých hráčů. V současné době je počet handicapovaných golfistů v České republice těžko vyjádřitelný, protože víme, že máme 47 výkonnostních hráčů, z čehož je 10 hráčů reprezentace České republiky v handygolfu, kteří se účastní Evropské tour, ale těch, kteří přichází se svým postižením vyzkoušet si golf, máme v současné době něco kolem 200. Pracujeme na tom, aby jsme rozšířili povědomí o tom, že golf je hrou bez bariér a nejenom terapií. V současné době spolupracujeme se 2 školami bez rozdílu postižení. Je to škola pro sluchově postižené a speciální škola Olgy Havlové v Janských Lázních, kde jsou studenti s dětskou mozkovou obrnou. Reprezentace České republiky je tady zhruba s 3letou tradicí. Začínal původní počet reprezentantů, byl 3. V současné době už ten tým se rozrostl na 10 lidí, na 10 hráčů, kteří úspěšně reprezentují. To složení nebo ty turnaje, které hrajeme, jsou srovnatelné s turnaji, které hrajou profesionálové, protože řada lidí v té elitní kategorii hrálo golf profesionálně s plusovými handicapy a po zranění se k němu vrátil jako k alternativě sportovní a musíme konstatovat, že Česká republika se úspěšně na tom mezinárodním poli prosazuje. Největší úspěchy České republiky v současné době 4násobný vítěz Evropského poháru v kategorii 3, 5násobný vítěz Evropského poháru v kategorii 2 a současně 8 reprezentantů, kteří se umisťují v Evropském poháru v top 10. My jsme si s handicapovanými golfisty zahráli první jamku, na které oba zahráli pár této jamky a demonstrovali nám, že golf je opravdu hra bez bariér. Zajímavostí je, že golf je v tomto ohledu jediným sportem na světě, kdy se handicapovaný vozíčkář dokáže pomocí paragolfru postavit do svislé polohy. Velmi nás těší, že zájem o handygolf v České republice neustále stoupá díky propagaci tohoto sportovního odvětví a budeme velmi rádi, pokud se do projektu Golf bez bariér zapojí více a více rezortů.